Čus lidi, tady jsem zase já a temný les. Pozdravte ho. Ahoj. No, to je hele. A ten tak z minule tamhle byl někde. A takže všichni se topila láva, tak je už někde tamhle. Protože já jsem tam skoro umřel, hele. Tak. Bum. Pizza. Mám rád pizzu. Dáte mě pizzu? Aha, to je mám kršno, já jsem trdlo. Du. Tež. Pomoc. Já jsem zabřížena. To byl vtip. Du. Ahoj temný lesa, ahoj domečku, ahoj autíčko, ahoj travíčko, ahoj cestičko, ahoj rodiče, ahoj skluzavko. Promiňte lidi, pil jsem asi tak 5 alkoholů. Já jsem tady zpíval jak něco. Hele. A jinak tohle je 4. díl a udělám ještě dalších dalších 6 dílů možná. Jestli dáte na tohleto videjko like, tak natočím ještě další. Ale musíte dát vážně like. Tak jedu. Tak.